chce více úklidových čet. Ve městě vzniká vojenská expozice a Canicross hned na poprvé bodoval. Budeme se věnovat také lidem bez přístřeší. Ukážeme vaše fotografie a zjistíme, jak se na Velikonoce chystali ve Skřečoni. Začínají nové zprávy Bohumínské televize. Vítejte. Rozpočet, dotace, ale i výkupy nemovitostí. Nejen těmito body se zabývali zastupitelé Bohumína na svém zasedání v pondělí 14. dubna. Zakročili také proti záměru soukromého investora zřídit ve Skřečoni novou hernu s videoterminály. Záznam jednání uvedeme v pondělí 21. dubna od 18 hodin. Teď to nejzajímavější. Jedním z velkých bodů byla vyhláška, která se týká loterií a videoloterijních terminálů. Jakou změnu nebo jakou úpravu přináší? Městské zastupitelstvo tím plní svou hrozbu, kterou učinilo, když v roce 2006 přijímalo původní vyhlášku. Už tehdy jsme řekli, že když by byl tady ve městě nějaký další zájem o zřízení další herny, tak rozšíříme vyhlášku o další ulice, tak aby tato herna tady nemohla vzniknout. Zastupitelstvo tedy schválilo ulici ve Skřečoni na ulici 1. máje a je to i vzkaz všem budoucím provozovatelům heren, že herny tady v Bohumíně nechce. Při té příležitosti zmíním, že bohužel už rok trvá, kdy ministerstvo financí velmi pomalu ruší ty stávající herny. Hned v 90 případech zastupitelé Bohumína rozhodovali o darování pozemků pod řadovými garážemi. My jsme před časem do rady dostali informaci o tom, že asi ve 180 případech tady historicky, když se stavěly řadové garáže, se to tehdy pořádně nezaměřovalo a někdo má 1, 2, 3, 5 metrů našich pozemků. Kdybychom postupovali standardním způsobem, velmi pomalu za klasické ceny a 3000 za sepsání smlouvy a tak dále, tak si dovedu představit, že by to trvalo desítky let. My jsme učinili nabídku všem vlastníkům těch garáží, že když to bude do 15 metrů čtverečních, tak jim ten pozemek darujeme, tak abychom to co nejrychleji zúřadovali a potěšil nás ten velký zájem, kdy hned v první vlně 90 z nich už reagovalo. Integrovaný plán rozvoje města, to je zajímavý nástroj, kterým nejen město Bohumín čerpá peníze z evropských fondů a evropských dotací. Ten program potrvá podle všeho o něco déle, než se původně čekalo. Ano, příznivá zpráva pro nás přišla zaprvé z důvodu kurzových změn, protože my jsme tu dotaci dostali v eurech a když je euro více korun, tak my více proinvestujeme. A druhá zpráva je, že některá města si s tím programem neporadili, zůstaly finanční prostředky, my připraveni jsme, proto zastupitelstvo včera rychle schvalovalo rozšíření té původní smlouvy a budeme mít v přepočtu na koruny asi o 12 milionů korun více a budeme to moci až do příštího roku čerpat a uděláme další lokalitu. Už se ví, o kterou půjde? My v letošním roce nad plán provedeme celou ulici Nerudova Mírova. Tam jsme měli 6 etap a díky dobrým cenám to zrealizujeme všechno. A chystáme teď projektovou dokumentaci na lokalitu mezi ulicemi ČSA, Okružní a Jateční. A myslíme si, že tuto bychom v příštím roce celou zregenerovali. Bohumín zapojí do akce rekordní počet veřejně prospěšných pracovníků. Chce jich až 250, podle všeho nejvíce v tuzemsku. Uplatnění pro početnou masu nezaměstnaných prý bude. Čety v reflexních vestách už dnes ve velkém pomáhají s úklidem. Přibudou jim další úkoly. Město se na tom dohodlo s úřadem práce. Podobně chtějí postupovat okolní obce. 130. Přesně tolik lidí v programu veřejně prospěšných prací v Bohumíně aktuálně působí. Pracovní pozice vytváří město. Do letních prázdnin chce jejich počet skoro zdvojnásobit. Taková ta údržba zeleně, údržba čistoty, likvidace černých skládek a dalších záležitostí. Dneska obstarává prakticky jenom veřejně prospěšná služba. Jsme v jednání s úřadem práce a Bohumínským městským servisem, který nám tuto službu zajišťuje. Jsme připraveni nasazovat v dalších měsících až 250 pracovníků veřejně prospěšných do akce každý den. Chceme opravdu dát těm lidem, kteří jsou v nouzi, to nejdůležitější, a to je práce. Bohumín o navýšení počtu vyjednává s úřadem práce. Stát prostřednictvím právě tohoto úřadu lidem proplácí mzdy, pojištění a vybírá, kdo reflexní vestu s číslem nakonec oblékne.
Úřad práce má proto určitá kritéria. Tím základním je to, že se sleduje takzvaná dlouhodobá evidence, to znamená ti, kteří jsou již velmi dlouho na úřadu práce, a pak je tam další kritérium, ti uchazeči, kteří současně pobírají dávky hmotné nouze. Já předpokládám, že to číslo, o které by se měly navýšit veřejně prospěšné práce, že budeme moci pokryt. Při jednáních s vedením úřadu práce jsme dospěli k tomu, že město bude velmi aktivně doporučovat některé osoby, o kterých máme povědomí, že by byly vhodnými kandidáty veřejně prospěšných pracovníků. Samozřejmě jedná se v prvé řadě o lidi, kteří jsou ubytováni na ubytovnách, a další například dlužníky vůči městu. Na jedno takové místo může stát přispět maximálně 13 000 korun, včetně pojištění. Veřejně prospěšní pracovníci ale zpravidla pobírají minimální mzdu 8,5 tisíce korun. Jejich hlavní parketou je úklid, třeba jako tady v Pudlovských drátovnách. My to děláme skoro každý den tady toto, že prostě my máme teď tady, my co jsme tady, my máme ten úsek, jo, a my to máme dolížet, aby ten bordel, takže prakticky každý den skoro to tu hlídáme, tak to je u nás. No a včera jsme vyklizeli tam tu stranu, my jsme si už robili hromadu, dneska přijdeme a tam je další bordel, což vůbec to není naše, co my jsme nenazbírali, takže někdo to tady pokaždý přijde, hodí to tu, všude mají popelnice, ruce jim neupadnou, když to hodí do popelnic. Odpadky, vidíte sami. Samé matrace, to a to, podle mě to je všechno z garážu. Nic jiného tu není, co koberce staré, nic jiného. Jedni makají a jiní se flákají. I takové jsou zkušenosti s VPP pracovníky. Ti, kteří se v pracovní době zašívají, kazí pověst ostatním. Navýšení počtu lidí v četách si proto vyžádá větší dohled. Další záležitost je ten efekt dané služby, ale jsme teď v jednání, v úzkém jednání s Bohumínským městským servisem, abychom si řekli, co by to znamenalo v počtu posílení těch míst, jakýchsi těch dozorců, nebo jak bych řekl, těch lidí, kteří mají na starosti organizaci téhleté práce. Aktuálně je v Bohumíně 2,5 tisíce lidí bez práce. Veřejně prospěšné pozice fungují v Česku řadu let. Na Karvinsku je ale obce a města využívají z různých důvodů jen omezeně. Když se podíváme na okolní města a obce, tak i tam dochází vytváření veřejně prospěšných prací. Tak například Karvina nebo Havířov se to pohybuje kolem 50, Orlova cirka 25, Český Těšín do 20. Práce je pořád dost, nemáme problém s tím, že bychom neměli dostatek práce, dá se uklízet okolice, zdají se uklízet lokality, které třeba využívají bohumíňáci pro rekreaci. Jsme připraveni i přemýšlet nad tím, zda nevyužít veřejně prospěšné pracovníky i jaksi jakoby takové dozorce některých lokalit tady v Bohumíně. Město dotuje pracovní pomůcky, organizaci práce a vznik zázemí. Jen v loni na to z rozpočtu přispělo částkou 2 miliony 400 tisíc korun. Nejlepší znalci historie z řad žáků středních škol se utkali v krajské části celostátní dějepisné soutěže. Za pouhou hodinu si museli poradit zhruba se stovkou otázek a úkolů. Letos na téma první a druhá Československá republika. Zatímco v jiných regionech soutěž hostí krajská města, na severní Moravě se toho chopil Bohumín, místní gymnázium a profesor Vladimír Jeřábek. Tříčlenná družstva postavilo 16 škol. Třetí místo patří žákům z Třince a druhé Příboru. Vítězství s náskokem vybojovali žáci Bohumínského gymnázia. Jiří Žáček, Hana Krpcová a Tomáš Cedivoda postupují do finále v Chebu. Pořádá ho tamní gymnázium. Jde o největší soutěž tohoto typu u nás i na Slovensku. Od nejmenších až po největší, celá škola včetně dětí z mateřinek se zapojila do velikonočního jarmarku ve Skřečoni. V úterý odpoledne se vestibulem procházeli davy lidí s cílem načerpat sváteční inspiraci. Zvláště rodiče vybírali pečlivě. Právě jejich děti totiž vlastnoručně zhotovili, upekli a vytvarovali většinu nabízených věcí. Nechyběly kraslice, velikonoční dekorace, sváteční cukroví a pečivo. Oblíbeným je chleba se sádlem a zabodoval také punč, který měl premiéru. Skřečoňský jarmark proběhl po páté. Vítěžek z něj podpoří výuku a zázemí žáků.
Záběry na květinové koberce už nejsou jen výsadou Holandska. Také česká města zkrášlují svá veřejná prostranství. Bohumín vsadil snad na nejoblíbenější květinu tohoto období, na tulipány. A ku podivu je výtržníci nechali žít. Zahradníci ve městě vysadili několik tisíc kusů rostlin, nejvíce na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, v místě, kde se scházejí k odpočinku a relaxaci lidé napříč generacemi. Tulipánům svědčí chladnější počasí, zahradníci odhadují, že vydrží až do konce dubna. V květnu je nahradí letničky a znovu se objeví také zavěšené muškáty. Náklady město hradí v rámci rozpočtu na údržbu zeleně. Je ti v Bohumíně dobře? Jak relaxuješ? Čím se bavíš? Vyfoť sebe, své blízké nebo kamarády. Kdekoliv a s čímkoliv, co s Bohumínem nebo naší televizí souvisí. Zapoj se do soutěže k výročí televizního informačního kanálu. A vyhraj skvělé ceny. Minulost i současnost české armády představí v Bohumíně nová expozice. Založili ji muži, kteří vzpomínají na léta strávená na vojně a obdivují armádní techniku. Uniformy, zbraně a vybavení od 50. let do současnosti vystaví už v závěru dubna. Kolekci sestavuje nově vzniklé sdružení v Domě služeb na náměstí budoucnosti. Zásobník. Co je tohle za zbraně? Toto je klasická 58 se sklopnou pažbou. Petr Chalabala z Havířova podniká a armáda je jeho celoživotním hobby. Nejen samopal bude ukazovat návštěvníkům nově vznikající vojenské sbírky. Je to výstrojní expozice, týká se to uniform, zbraní od vlastně jejich začátků Československé lidové armády až po dnešní současnost. Expozici staví občanské sdružení Vojenská technika Ironclad Bohumín. Ukáže, co dnes obléká voják armády, člen hradní stráže nebo pilot. A také oživí vzpomínky na plynové masky, zbraně, protichemický oblek nebo armádní součástky. Pánové, pamatujete? Je to taková rarita, protože vlastně dneska v těch tancích už to nikdo nenajde, protože každý si to bral jako talisman domů. Jsou plně funkční, dají se nastavit. Tohle je jaký druh oblečení a je to velký unikát? No, je to celkem velký unikát. Toto fasovali vlastně základňáci, když přišli na vojnu. Je v tom základní oblečení, to znamená košile, onuce, ručník, vázanka. Tím, že to je originální, tak má velkou hodnotu. Expozici doplní vojenská technika na opačném konci města. Patří sběrateli Lukáši Kranžolkovi a obě části se budou doplňovat. Třeba tento obrněný transportér působil v 90. letech na mírové misi v bývalé Jugoslávii. Mimo armádu je jediným autentickým funkčním v tuzemsku. Zahraniční mise vůbec dostanou samostatný prostor. Tento koutek bude fungovat vlastně na principu toho, že tady budou vystavené věci, které byly v těch misích, autentické. Budou tady se pořádat i besedy s vojáky, kteří byli přímo v těch misích. Všechny vystavené kusy jsou originály, žádné imitace, žádné repliky. Zatímco ti starší budou vzpomínat, mladí objevovat. Klub sází na spolupráci se školami. Budou se tu pořádat exkurze pro školy,
které samozřejmě přiblíží dětem dnešním, aby viděli, jak vypadala ta historie a jak vypadá i dnešní současnost armády. Bude to vlastně zároveň jakoby výukový program, kdy vlastně dneska musí ty školy mít nějaký ten branný, jak se říká, branné dny. To znamená, tady se můžou fyzicky podívat, vyzkoušet si. Expozice uvítá první návštěvníky v závěru dubna. Zatím po předchozí domluvě. O prázdninách klub plánuje stabilní prohlídkové dny. Zázemí našel v domě služeb v prvním patře. Vše, co je kovové, mizí ve velkém. Škody jdou do 100 000. Zloději si počínají jako kobylky a svůj lup chtějí samozřejmě zpeněžit. Zkoušejí to proto ve sběrnách a výkupnách druhotných surovin. Otázkou je, jak dlouho ještě. Bohumín, Rychvalt a Dolní Lutyně připravují vyhlášku, která by lidem ukládala povinnost odevzdávat kovový odpad výhradně do městských sběrných dvorů a navíc bezplatně. Komerční sběrny ty protestují a samozřejmě se jim to nelíbí. Povinnost by vyplývala z městské vyhlášky, možná už od července. Platila by pro fyzické osoby. Záměr vyvolal bouřlivou výměnu názorů. Zastánci nápadu se přou s jeho odpůrci. Někteří mluví o omezení práva k nakládání s vlastním majetkem. Ovšem, kdy se z kusu kovu stává odpad a stává se z něj šrot? A jak by s ním město Bohumín nakládalo v případě, že bychom ho skutečně bezplatně odevzdávali do sběrného dvora? A má vůbec taková vyhláška šanci na život, anebo ji český právní řád rozcupuje na kousky? Zeptáme se. Záměr probereme u kulatého stolu. Diskusní pořad odvysíláme živě v úterý 22. dubna od 17 hodin. A to v televizi i na internetu. Dejte najevo svůj názor. Dotazy a postřehy posílejte na uvedené kontakty. Reprízy odvysíláme v pátek 25. a v pondělí 28. dubna od 18 hodin. Bezdomovci v Bohumíně jsou znovu na očích. Na jaře začali obsazovat lavičky v centru města a vadí nejen rodinám s dětmi. Řešení je obtížné. Přestože nejde o žádná závratná čísla, lidí bez stálého přístřeší je více. Alespoň podle údajů denního centra, kam zavítá až 25 lidí za den. To je asi o třetinu více než v době jeho vzniku. Někteří se za to mohou sami, jiné se mleli okolnosti. Skončili na ulici, jsou bez práce, mnozí holdují alkoholu. Lidé bez domova okupují lavičky a okolí si toho všímá. Je jich tady každý den na lavičce možná 5, 6. A jsou tady i naproti právě jak je trh, a tam se taky zhromažďují a je jich tady hodně. Tady třeba přímo na náměstí tady spí, tady u těch žábek taky spí, jo. Jejich tam ožrali jako nevhodné chování, třeba u nás ve dvoře, protože bydlíme tady tež a máme okna do dvora, v popelnicích jsou jako. Vlakové nádraží, to je místo, kam se bezdomovci koncentrují nejčastěji. Město s pomocí Českých drah pro ně vyčlenilo samostatnou místnost. Jakási čekárna funguje 6. rokem. Více je místnost využívaná samozřejmě v době, kdy je nepřízeň počasí. V zimních měsících je opravdu plně obsazená. V letních měsících se nám lidé bez přístřeší více pohybují venku, na lavičkách i v prostorách centra města Bohumína. Pobyt lidí bez domova ve venkovním prostředí nemůžeme ovlivnit. Čekárna se alternuje s denním centrem Charity v Pudlovských Drátovnách. Sprcha, pračka, teplý nápoj. Tyhle služby nabízí 3x týdně. Blízkou noclehárnu pak každý den. Musím říct, že poslední dobou se nám počet pravidelných návštěvníků denního centra zvýšil. Nemůžu říct, že by to byly pouze lidé bez domova. Objevují se tam samozřejmě v těch počtech i lidé, kteří žijí na ubytovnách a třeba nemají možnost si vyprat věci. Teď poslední dobou, vlastně za poslední měsíc, to bylo 6 nových lidí. Jsou to lidé, třeba, kteří jsou vyřazeni z úřadu práce, přišli ubytovny. Mezi pravidelné klienty denního centra patří už 5. rokem pan Jiří. Žije na ulici a i jeho lze spatřit na lavičkách uprostřed města. Tam na náměstí někdy, jo. A proč zrovna třeba na tom náměstí? No, protože tam je nejblíž záchod třeba, jo. Já chlašťu vody, já chlašťu ty minerálky všelijaké a víno tam nechlašťu, to ne. A vykazují vás často třeba strážníci z laviček? Ne, to tak jednou za třeba týden nebo za 14 dní. A řeknou, běžte bokem někde se projít nebo tak, no ale
Když jsem nad tím přemýšlela, tak si myslím, že to je z toho důvodu, že je to pro ně bezpečný prostor, že tam není nikdo, kdo by je ohrožoval, napadal, okrádal. Když třeba budou sedět v místnosti na nádraží nebo před nádražím v tom parčíku u hlavní pošty, tak přece jenom jsou víc na ráně a méně chránění. Problém nemá jednoduché řešení. Sankce se míjejí účinkem. Bezdomovci nemají co ztratit. Efekt přináší dlouhodobá práce s nimi, ovšem za předpokladu, že jsou střízliví. Pokud tito lidé dělají nějaké nepřístojnosti, to znamená, dělají nepořádek na místě, obtěžují spolupčany, popíjejí alkohol na veřejné prostranství, tak to jsou důvody, kdy je z dané lokality vykážem. Jo. Samozřejmě, pokud oni se ničeho nedopouštějí, tak není důvod, aby městská policie zasahovala. Nějaké pokuty tady nemají smysl. Charita vyzkoušela nainstalovat u svých zařízení na okraji města vlastní lavičky. Zakoupila nové, jenže... Oni využívají těch hlaviček v momentě, kdy jsou třeba v denním centru nebo v noclehárně. Další hlaviček využívají při cestě do města. Ale určitě se tady nebudou združovat nebo zdržovat, třeba v Pudlově. Pořád je to bude táhnout do toho centra, protože ví, že tam mají ty své známé z té své subkultury, kteří jim třeba pomůžou nebo dají alkohol. Proto je to táhne do toho centra. Jsou jim nabízeny alternativy jiného bydlení, zejména azylové domy nebo jiná pobytová zařízení. Problémem však je, že tito lidé již rezignovali na změny způsobu života. Větší dohled, častější kontroly, domluvy a výzvy k přemístění jinam, aby nebyly tolik na očích. Úkol strážníků a sociálních pracovníků pro nadcházející týdny. Bohumín služby pro bezdomovce finančně podporuje, ročně částkou 230 tisíc korun. Přestože bylo chladno a občas spadly dešťové kapky, desítky dětí v neděli zamířily na adventure golf za parkem. Městský Bospor a agentura K3 vyhodnocovali soutěž spojenou s chystanou Mauglího stezkou. Nejvyšší počet bodů, 693, získala Zuzana Oláhová a odnesla si hlavní cenu – moderní tablet. Soutěže, ve které děti plnily 11 kreativních úkolů, se zúčastnilo 130 návštěvníků knihovny. Na ty nejúspěšnější čekali bumerangy a na všechny pak sladkosti. Po celý den si navíc mohli volně hrát adventure golf. Lanovou stezku město postaví v hobby parku letos v létě. Pouhých 9 minut potřeboval k sestavení obrázku nejrychlejší skládač pucle ve městě. 14. ročník soutěže pořádala mateřinka Rafinérský lesík. Přihlásilo se 6 školek. Na děti letos čekal těžší úkol. Místo 77 dílků dostali skládačku, kde jich bylo rovnou 99. Předškoláci se nenechali zaskočit. Nejrychleji obrázek z pohádky Medvídek Půl složil 6-letý Jan Košinár ze školky Rafinérský lesík. Vloni byl druhý. Hana Bártová ze Starého Bohumína obsadila druhé, Aneška Kucharčiková ze Skřečoně a Karin Višňovská z Fečkolky třetí místo. Vítěz získal pucle pro školku, každé dítě pak malou skládačku a drobné dárky. Šachisté Bohumína jsou ve své kategorii třetími nejlepšími v regionu. Krajská soutěž, ve které hraje A tým Téje Viktorie, skončila. Tak trochu odměnou pro účastníky byla už po páté simultánka s mezinárodním mistrem Lukášem Klímou z Ostravy. V herně ve Starém Bohumíně stanul proti 17 soupeřům. Těm se podařilo uhrát 6 remíz a hned třikrát mistra republiky v družstvech porazit. Mezi Bohumíňáky se vítězství povedlo Karlu Cironovi a mladému talentu Ondřeji Rámkovi. Simultánka, která po vzoru Bohumína probíhá i v jiných městech, je propagací festivalu Ostravský koník. Ten proběhne koncem dubna. 5, 10, 15. Bohumínská televize slaví 15. narozeniny. Zapoj se do soutěže a vyhraj věcné ceny. Kde je ti v Bohumíně dobře? Jak relaxuješ? Čím se bavíš? Vyfoť sebe, své blízké nebo kamarády. Kdekoli a s čímkoli, co s Bohumínem nebo naší televizí souvisí. Fotku pošli na náš e-mail a pak se dívej na televizi. Tvou fotku odvysíláme. Televizní informační kanál Bohumín. Váš dobrý soused. Už 15 let.
Mimořádný zájem vzbudil vůbec první kanikros na Bohumínsku. Jde o závod, kdy chovatel běží trať společně se svým psem. Zvládnou ho přitom nejen ryze soutěžní plemena, ale i po menší průpravě takzvaní psí gaučáci. Bohumínský kanikros pořádal místní Mašeng tým, Dům dětí a mládeže Fontána a klub Kanikros Ostrava. 3, 2, 1, start! Počkej. Od zvířat s rodokmenem až po pouliční směs. Areál skřečoňského Glinoče připomínal psí cvičiště nebo rovnou výstavu. Tentokrát se ale soutěžilo, měřil se čas i rychlost. Myšlenka vznikla díky de facto mě, protože dlouhodobě závodím v mašingu a mašingové klasické závody jsou strašně náročné, tak jsme řekli, že začneme od toho nejzákladnějšího, což je běh se psem. Hledali jsme nejdřív lokality, samozřejmě tohle je jediná nejvýhodnější lokalita, která je v Bohumíně, a tak jsme se rozhodli, že to tady uspořádáme. Že každý skoro dneska v domácnosti má pejska, takže ať si to zkusí lidi. Jsme zjistili, že ty děti i rodiče chcou prožít něco adrenalinového. Proto jsme ty dráhy zvolili už od starších žáků lesem a je to krásná ukázka toho, jak kanikros může být, protože už jenom ti starší žáci si vychutnávají dráhu, kterou běží, a jejich rodiče jsou na ně velmi hrdí. Dobře, Míško! Spojení člověka a psa zafungovalo napříč všemi pěti věkovými kategoriemi. Tou nejvíce obsazenou byli mladší žáci z 23 účastníky. Trať měřili od 100 metrů do 3 kilometrů. Na startu se objevili závodníci z Česka i Slovenska. Já dělám mašink od roku 1993, takže v podstatě tohle už je taková labutí píseň celého spřežení a teď v podstatě zaučuju mladou generaci. Jak se ti běželo s Fenkou? Jak se jmenuje? Beruška. A jak je stará Beruška? Má 11 roku. A poslouchala tě? Ano. Výstroj k zapůjčení, ukázka agility a psích spřežení. Takový byl doprovodný program. Na trati se objevil i pořadatel Martin Urbančík. V závodech psích spřežení sbírá úspěchy u nás i ve světě. O kanikrosu mluví jako o sportu a zábavě v jednom. Pejsek se to musí učit, pokud to není speciální pes, jako mám já třeba, tak samozřejmě musíte ho to naučit, to znamená běhat s ním. On samozřejmě, protože pejsek má rád pohyb, tak on za chvilku vás bude následovat. Ze začátku poběží vedle vás určitě, to jestli poběží před váma je otázkou. Samozřejmě ne úplně každý pejsek by to zvládl, ne úplně každý, ale myslím si, že 90% na normální takové závody, jak je tady, to zvládne. Přijel jsem se svým psem, Majou, no a je to super, no. Protáhnou si lidi i pes tělo. No. A je Fenka hodně dobře připravená? Trošku jsme chodili běhat, ale myslím si, že je připravená líp než já. O závodu jsem se dozvěděla přes Kanikros Ostrava, kde běhá ségra. A myslím, že je to fajn, takový sraz, kde se můžou sejít všichni. Dneska jsem přišla s mojím pejskem Dustym. A jak jsem obíhala to kolečko, tak on si celou dobu kousal vodítko, ale jinak jsme to uběhli super. Zapodělala se s více, myslíš ty, anebo on? Já. Asi já. Nejrychlejším závodníkem byl mladší žák David Urbančík s průměrnou rychlostí 21,5 km za hodinu. Starším žákům královala Maja Zahelová. V juniorech se závod nejlépe vydařil Robertu Šulčánovi a v soutěži dospělých Kateřině Bluchové a Marcelu Durčákovi. Mezi předškoláky zvítězil Adam Švehla. Já jsem úplně nadšen. Já už jsem se děsil, když mi začaly chodit přihlášky, my jsme se přiznám počítali tak 30 lidí a říkal jsem si, budu spokojený. Nevím, kolik je teďka přihlášek, ale předběžně bylo 65, došli na přihlášky, takže musí být přes 70 lidí. Je to parádní, protože tohle takový počet nemají ani některé mašerské závody. Tratě nakonec absolvovalo se svými psími svěřenci 82 závodníků. Dalších skoro 20 si užilo agility. První ročník podpořila spousta dobrovolníků, sponzorů a město Bohumín. Nej.
Nejlepší siloví čtyřbojaři napříč středními školami v tuzemsku jsou z Bohumína. Marek Zálešák, Ondřej Plhoň, Jan Střelec a Jiří Žáček s náskokem obhájili titul mistra republiky. Marek navíc vytvořil nový rekord soutěže a byl absolutně nejlepším. Mistrovství proběhlo v Karviné. O titul usilovalo 60 siláků z 15 středních škol. Přítahy na hrazdě, vznosy na hrazdě, tlak s činkou v leže neboli bench press a trojskok s nožný. Čtyři disciplíny versus čtyři namakaní středoškoláci. Všichni útočili na nejvyšší mety a povedlo se, jako tým znovu stanuli na bedně. Po nás šla hlavně Karvina, která si v tomto roce velmi věřila a chtěla nám vzít titul. Jenže Karvina právě vyhrála okres a kraj, jenže na republiku jsme se setkali se skvělou formou a potvrdili jsme, že máme nejvíc zkušeností a že na ten titul jsme opravdu měli. Letos nejzářivější hvězda týmu Bohumína se jmenuje Marek Zálešák. 19-letý závodník je trojnásobným mistrem republiky v družstvech. Od dubna poprvé i vítěz nad všemi. Jeho parketou byl tlak v leže, bench press. Překonal dosavadní rekord 80 opakování. Já jsem hlavně strašně spokojený s mým výkonem na benchi a s 50-kilovou činkou zvednout 86krát, což je fakt neuvěřitelný výkon. Vy jste dokonce vytvořil v benchi nový český rekord. No, dá se říct, protože je tam ještě jeden takový neoficiální rekord, který je 93 opakování, ale tam to takové složité, nějaké protesty proti tomu byly, takže oficiálně asi ten můj výkon. No. K individuálním úspěchům patří druhé místo Ondry Plhoně v benchpressu, první místo pro tým ve stejné disciplíně a druhé místo ve zhybech. V loni ve finále nejsilnější družstva nazbírala 730 bodů. Nejlepší Bohumín letos konto navýšil o více než stovku. Letos se nám podařilo to, že jsme překonali 850 bodů, což je nepředstavitelná meta, kdy 800 bodů snad si mysleli všichni, že to se nedá nikdy zvládnout ve čtyřech nebo ve třech nejlepších výkonech. A tak to jsme strašně rádi, že jsme v podstatě dosáhli něčeho, o čem se nám skoro nesnilo. Museli se sejít hodně věcí dohromady, zejména forma a taky to zapříčinilo, že ostatní týmy z nás měli, jak se říká, strach a tím nás to jakoby vyhecovalo k tomu nejlepšímu výkonu, co jsme mohli podat. Jsem tomu samozřejmě velmi rád. Obhajovali jsme titul z loňska a podařilo se nám obhájit. Na tomto místě bych chtěl poděkovat všem, kteří se o to zasloužili, zejména vyučujícímu školy, magistru Staňkovi, ale také kolegovi Pálkovi, který dlouhodobě několik let žáky také připravoval. Soutěž pořádá Asociace školních sportovních klubů. Bohumín v ní prožil dvě zlaté éry. S tím letošním mají žáci místního gymnázia 9 titulů mistrů. Příští rok budou možná znovu na počátku, protože odcházejí dva členové A týmu, Ondřej Plhoň a Marek Zálešák. Mě teďka čeká teda maturita a potom studium medicíny, takže asi nebudu mít moc čas na čtyřboj jako takový. Ale já myslím, že na posilovnu se určitě čas najde. Loni nám přišlo do prvního ročníku 9 chlapců a nevím, jestli mě, nebo prostě podařilo se nám dva žáky z těchto 9 přesvědčit nebo motivovat a už dneska s náma pravidelně trénujou a věřím tomu, že i příští rok budeme mít velice silnou sestavu. Pánové Plhoň, Střelec, Zálešák a Žáček se zapsali do sportovních dějin nejen gymnázia Františka Živného. Na druhém místě letos v soutěži skončil tým Střední školy techniky a služeb Karviná. Třetí byli zástupci Lipníku nad Bečvou. Prožijte velikonoční neděli netradičně v sedle jízdního kola. SK Šafrata pořádá další díl seriálu Cyklo výletů Nebude-li pršet. 20. dubna se jede směr Polská Olza, Rogov a Country městečko. Sraz je na náměstí v centru Bohumína v 9 hodin. Akce se koná za příznivého počasí. Na rande dám zve ženy i muže sdružení Profit 12. Ukázky společenského tance, zpěv, soutěže a jako host zpěvák a herec Ota Maňák. Za dobrou zábavou se vydejte do klubovny na sídlišti v Mírové ulici. Ve čtvrtek 24. dubna od 17 hodin.
Večere provoněný svícemi chystají v jeskynce občanského sdružení Alma Mater ve Štefánikově ulici. Party Light s Monikou je na programu ve čtvrtek 24. dubna od 17:30 večer. Místo si rezervujte předem. Soutěže a zábava v dopravním duchu. Tak bude vypadat sobota 26. dubna na dopravním hřišti v parku. Odbor dopravy a agentura K3 tam pořádají odpoledne s klauny. Za splněné úkoly v dopravním duchu budou odměny. Akce startuje ve 14 hodin. Čarodějové a čarodějnice, přijďte do kina a pomozte vysvobodit Bílou paní. Sled čarodějnic se koná v neděli 27. dubna od 15 hodin. Nejen na děti čeká program na pódiu a pohádka Jak šla Andula do světa. Přijďte v maskách. Radniční okénko, nové číslo oka a na závěr něco málo z našeho archivu. Takový je program po zprávách. Ze všeho nejdříve ale nabídneme rozhovor s Markem Zálešákem z Bohumína, nejlepším středoškolským čtyřbojařem v Česku. Dívejte se na Studio B. Příští týden vás zprávami provede Nikola. Ode mě hezký zbytek dne a v květnu na viděnou.